Za nejsem počkej, nechme se, my se kruhej, my jsme tu vadili, my jsme tu úplně na piču. Já to nemůžu, vole. Já bych ani tyž dli. To, ty vole, se cítím trapně, vole. Počkej, zaměřuj. Ty se budlej, bejš, usmí se. Já nechci usmát na tebe. Musím se dělat. Ty seš jak holka. No. Od nebe, zaměřu. Ty tvý vlásky jsou jak krásky, příběhaj po oblacích. Nemáš problém s orientací. Hej, já si vidím v tvojich brýlích úplně, to mám odraz. Tak? No, jasně. Tak, ty si ukáž ty, jak... Lucka v bufíku. Lucka v bufíku. Dala si koblihu. Ne, kafíčko. Já bych si dal koblížek, kdo tam kvá ten úplně, jak se jmenuje, ten jahodovej, ty vole. Jak se jmenuje ten jahodovej shake, ty vole, úplně v tom. Jak se tomu dává, ne? Tam například míru, že říkám, s záchodem. Peach pit. Peach pit, no. U toho umeta. Umeta, vole, si dáš, vole. Dvakrát chleba v vajíčku, vole, a jdeš do píti. A jsi natáčet. A gambrinu si, vole. Ej, úplně jsme mezi samýma slušnými lidmi. No, to jsme taky slušní lidi. Skoro. Yeah. To čumíte, co? Ne, to je možný, vole. Michael, to je starý, úplně zarytej, úplně pesimista. Ježíš, to je můj ten talisman. Talisman, to je růženec. Boží, talisman. Michael se dal na víru. Dej, bože, dohoď mi nějaký děvky. Jestli dneska nebude žádný čukání, vole. Tak tady rozšlapu, vole. Ještě, že jsme v kurvě, ještě jsme v kurvě, ani nás to neznal. Já to z toho můžu být na ten šlouzek. Jsem z toho mrtvej. A normálně to funguje jako loko, vole. Voční, vole. Ortopedika ještě tady nekončila, vole. A je to piči. No, prdělej, ty vole. Jestli si máš na ruce ten růženec, vole, můžeš se z toho vyspovídat. Pán mluví, vole, jak sexy, jak... Jak se pořád je mrda. Pán mluví. Pán mluví, vole. Kdo jsi si nevím, vole, celý růženec, vole, vole. Máš tak jednak si ještě to vejce, ty vole. To vejce, no, to ne, vole. Nenatáče mě furt. Ještě jsi to byl taky největší prdel, ty vole, kde jsou holky vůbec? Máme se raz na rádu, nikde nekupovali. Za 15 minut. Krása nesmírná a zvíře. To je nebyl. Nebo já, zvíře. Zvíře. Ukaž to, tak já jsem na chvilku kodnu. Ty vole, ruku od bajíčka, vole. Ono. Hej, holky. Kam jdete, holky? Ok, jsou byli až dát kusek, vole. Já musím jít pryč, ty vole. Ne, pryč.
Zmizíme. Já jsem mrtvý. Michael, ty bo, a musím tak promít s tvojím, ty bo. Ale to je čítě, tak se ty zaplatíte, ne? To není to. Co se máme zaplatit? Stěla. No já se mám okám do bytí. Neříkal jsi, že to tady rozšlapeš? Já jsem nebyl žádný prcání, že ty se dneska došel. Jaký prcání, vole? Prcání, vole, ty prcání. Jo, prcání. Na prcání, ty vole. Takhle bufetu, vole. Jo, ty vole.